Čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska, jak vidíte, tak se klasicky v kuchyni, gurmánský díl a jdeme teda se zase najíst. Dneska máme kuřecí směs, kuřecí směs vlastně s tou, se zeleninou, je to úplně co jiného než minule. Je to vlastně se zeleninou a s bramborama, ještě jsou tam vlastně rajčata a brokolice. Jak vidíte, jo, prostě je v tom vlastně, je to ve vodě, bylo to dušený, aby to mělo prostě tou dobrou chuť, prostě, já si myslím, že dušený maso je dost lepší než vařený maso, je v tom prostě rozdíl, a takže tak prostě, je to vždycky lepší, a ta zelenina taky nepřichází o ty vitaminy, když se to dusí právě, takže tak, jdeme to teda ochutnat. Ale řeknu vám, je to dobrý. Je to takový lehce pikantní. Určitě vám nechám recept v popisku. A doufám, že vám to teda bude taky chutnat, pokud si uvaříte. Je to napůl takový domácí recept a napůl je to z té knížky Břicháče Toma. A je to vlastně, je to tam ta kuřecí směs, napůl pálivá, napůl sladká. Některé ingredience jsou pryč, takže já bych to normálně napsal, určitě se mrkněte dolů do popisku. A taky bych chtěl odpovědět na anketu, jestli ty videa jsou moc krátký nebo moc dlouhý, protože jsem se všiml, že se vlastně nedíváte úplně až do konce, jo? A určitě bych vám doporučil tohle video se dokoukat celý, takže to jdeme teda ochutnat konečně, nechci kecat. Jak jsem říkal, je to takový pálivý, příjemně to chutná. Ale jo, maso je dobrý, pěkně to pálí, je to fakt takový příjemný. Určitě si to doporučuju udělat, je to fakt dobrý. A věřím, že vám to bude chutnat. Tak ještě jednou, tady někde bude karta. Tam odpovíte, jestli je to video moc krátké, moc dlouhé, určitě. A asi už nemám co říct, jak jsem říkal, je to kuřecí směs se zeleninou. Určitě dávejte lajky, odebírejte, loučí se s vámi váš Ráďa. Pokud to bylo moc krátké, určitě napište do komentářů, pokud to bylo moc krátké, tak taky. Odpovězte tady v kartě a čau.